teď tady je žlutá barva a tajemný strán na Škodě 120 LS Rally Pavla Balíčka a Jana Fischera. YouTube studio Kristýna, takže můžete využít, pokud vás jejich výkon osloví na rychlostních zkouškách. Tak, teď něco novějšího z produkce domácí automobilky Škoda. Za chvíli k nám přijde Martin Divoký. Josef Berta, Kázor, Radovanský, na zdravím další peníky, je tentokrát model VAS 2107, prostorem start. Ti určitě vidí. Je, tak to jde na husička.